Nemocnice má nové lůžkové oční oddělení. Na Séberku pomáhali dětem čarodějnice. Na výstavě koček se představilo nové thajské plemeno. Hezký den, vítám vás u nových zpráv televize Západ. Společné setkání vedení obcí na Chebsku se konalo v tomto týdnu. Schválili plán činnosti na další roky. Starostky a starostové 21 obcí na Chebsku se sešli v kulturním centru Svoboda v Chebu na druhém oficiálním setkání, aby schválili strategický dokument na období let 2015 až 2024. Kromě Chebu se zapojili obce Dolní Žandov, Františkovy Lázně, Křižovatka, Libá, Lipová, Luby, Milhostov, Milíkov, Nebanice, Nový Kostel, Odrava, Okrouhlá, Plesná, Pomezí nad Ohří, Poustka, Skalná, Třebeň, Tuřany, Velký Luh a Vojtanov. Mimo představitelů jednotlivých obcí a měst se jednání účastnili také zástupci Svazu měst a obcí České republiky. Pan Jaromír Jech, supervizor projektu a vedoucí projektový manažer, a Ivan Palán, regionální koordinátor pro Karlovarský a Ústecký kraj, a další hosté, včetně starosty města Chebu Petra Navrátila. Jak zaznělo v jednom z příspěvků, nejvíce je malých obcí do 500 obyvatel, celkem jich je v České republice 3691, což je 59%. Obcí nad 10 000 obyvatel je celkem 132, což je zhruba 2% z celkového počtu obcí. Existence takového množství malých obcí je velkou hodnotou, protože zatímco na celostátní a krajské úrovni je důvěra v politiky a politické procesy malá, právě u obcí je důvěra v místní politiky velmi vysoká. Prostřednictvím instituce obce je místním komunitám svěřena pravomoc rozhodovat o svém rozvoji a přímo tak ovlivňovat kvalitu života v obci. Cílem projektu Svazu měst a obcí s názvem Podpora meziobecní spolupráce je ušetřit obcím finanční prostředky a zlepšit poskytování veřejných služeb. Poranění očí, která se stanou na území třech krajů, se budou nově léčit v nemocnici v Sokolově. Ve středu otevřeném lůžkovém oddělení pro ně mají k dispozici až 14 lůžek. Sokolovská nemocnice pokračuje v modernizaci areálu a jednotlivých oddělení. Dosud nevyužívané prostory ve čtvrtém patře pavilonu E od středy 29. dubna slouží pro potřeby očního oddělení. V přízemí pavilonu jsou pak další prostory, které fungují pro vyšetření. To je vlastně taková spojnice pro celé oční oddělení, kde se nachází recepce, tady po ty levý straně mojí, po vaší pravý straně, a naproti jsou ambulance, kde je ambulantní trakt, kde se vyšetřují všechny ambulantní pacienti. Ve čtvrtém patře máme nové lůžkové oddělení, kde vlastně ty pacienti budou hospitalizovaní a operovaní, kde jsou taky operační sály. Dosud fungující oční oddělení ve třetím patře je v prostorách, které vznikly před 30 lety a neodpovídají dnešním potřebám klientů. Jediné lůžkové oddělení v kraji je potřebné kvůli některým typům operací. My neoperujeme jenom šedý zákal, který je rychlý, ale operujeme celé spektrum operací. To operujeme i operace šilhání a operace sítnic, které jsou náročnější, a u nich je nutno, aby ty lidi byli hospitalizovaní minimálně 2-3 dny, protože ta samotná operace už netrvá 5-10 minut, ale trvá cirka tu hodinku, hodinku a půl. A plus jsme jediné lůžkové oddělení, takže specializujeme se i na všechny úrazy, tak úrazy z celého kraje, i těžké úrazy, jednak z bouraček, jednak prostě lidi, kteří prostě dostane se jim do oka nějaký kovový materiál, tak jsou operovaný u nás, a je to od Karlovarského kraje přes Ústecký a Plzeňský, téměř všechny tady ty lidi se dostávají k nám, takže je to hodně. Z nového oddělení mají radost nejenom zdravotníci a krajský úřad, ale i lidé ve městě, včetně jeho vedení. Já jsem strašně rád, že se povedlo otevřít další zmodernizované oddělení tady v nemocnici v Sokolově. Samozřejmě velké dík patří krajskému úřadu, velké dík patří vedení samotné nemocnice, realizátorům akce. Zkrátka mám z toho velice příjemný pocit a musím říct, že byť se sem samozřejmě nikdo z nás dostat nechce, ale jakmile by někoho čekal zrovna zákrok někde na oku, tak si myslím, že to je prostředí, které už samo o sobě budí důvěru, že ten zákrok bude profesionálně udělaný a že je tady o klienta patřičně postaráno. Na slavnostním otevření oddělení nechyběli proto ani zástupci všech zainteresovaných stran v čele s hejtmanem kraje.
Do přestavby očního oddělení Karlovarský kraj ze svého rozpočtu investoval celkem 14 milionů 800 tisíc korun. Uvolněné prostory ve třetím patře využije nemocnice pro gynekologicko-porodnické oddělení, kam spolu s modernizací oddělení dlouhodobě nemocných v pavilonu D hodlá kraj letos investovat okolo 50 milionů korun. Většina čarodějnic trénovala na čtvrteční sled 30. dubna, ale našly se i takové, které už skoro o týden dříve pobavily a pomohly dětem i dospělým. Natáčeli jsme na hradě Seeberg. Městské muzeum Františkovy Lázně uspořádalo zábavné odpoledne pro děti a jejich rodiče na hradě Seeberg. Tento románský hrad z konce 12. století má muzeum ve své správě. Tak akce se jmenuje Valpurgina noc, je to první ročník této akce a akce je poučená dětem zhruba od 4 let. Není bez rozdílu věku, protože si myslím, že tady najdou všichni své vybití. Na příchozí čekalo několik stanovišť, kde děti plnili úkoly. Jako první bylo místo, kde dostali seznam a mohli začít. To je dobře, že jste přišli. Jste možná na nejobtížnější úkolu, pokud tady nenajdete jiný, který bude ještě obtížnější, a to je sběr magických rostlin. Magické rostliny, jak známe, jsou všechny rostliny, jsou magické nebo léčivé. A vaším úkolem je s touto nápovědou se projít po našem hradě a ty magické rostliny objevit. A minimálně 3 mi přines ukázat a po dalších se podívat a říct mi, kde se nacházejí. A potom vám potvrdit splnění úkolu. Tak například musí najít a sesbírat magické rostliny, namíchají si vlastní čaj, dozví se něco o bylinkách, upečou si čarodějný prst, musí vybarvit nějaké čarodějné obrázky, tady se naučí létat na koštěti, mají toho spoustu. Úkoly nebyly náročné, děti neměly potíže je splnit a navíc jim čarodějnice pomáhaly, například při pečení prstů. U stanovišť se děti dobře bavily a rodiče si pořizovali spousty fotografií. Po splnění všech úkolů na děti čekala sladká odměna a opékání vurtů. Celkem si ten den našlo cestu na Seeberg okolo 200 dospělých. Soutěží se zúčastnilo úctyhodných 141 dětí. Muzeum Františkovy Lázně spravuje více zařízení a pro letošní sezónu připravilo mnoho akcí. Naše největší, asi nejhlavnější akce je jarmark historický na hradě Seeberg, který je 25.7. Pojali jsme to jako přehlídku folklorních skupin, takže s hudbou živou, s místními skupinami a zároveň tady bude přehlídka řemesel a samozřejmě si přijdou na své i ty, co sem přišli kvůli kulinářským věcem, že tady bude mít velký pivní stan, několik druhů piv a spousta občerstvení a dobrého jídla. Předposlední víkend v srpnu se odehraje dětské odpoledne a na září se mohou těšit milovníci vína. Proběhne koštování. Muzeum chce oslovit všechny zájemce a proto se snaží, aby byl program co nejpestřejší. V hlavní budově muzea ve Františkových Lázních se konají akce pro veřejnost. Nepořádáme v současné době přednášky, budou až do června, pak na to navážeme. Pak k nám patří SOS, ta bude mít 5.6. komentovanou prohlídku SOSu, která bude zadarmo. Na to je třeba se přihlásit. Pro své návštěvníky připravilo muzeum takzvanou globální vstupenku. Můžete si koupit vstupenku a můžete jít do všech našich zařízení, takže je to jak pro jednotlivce, tak i pro rodiny a je tam sleva. Snažíme se takhle přitáhnout lidi a zatraktivnit pro ně, aby navštívili všechny naše zařízení, které jsou zajímavé všechny. Muzeum se samozřejmě věnuje také muzejnické činnosti. Rozšiřuje své sbírky a v příštím roce se chystá vydat sborník. Podrobnosti o všech akcích a informace o vstupném najdete na jejich stránkách www.muzeum-františkovylázně.cz. Kočky z celé Evropy se sešly v Karlovarském lidovém domě na mezinárodní výstavě. Jedna z nejuznávanějších českých výstav koček se konala již po 37. Jsme na 37. mezinárodní výstavě ušlechtilých koček, která je pořádána opět pod záštitou pana primátora, kterou pořádá náš klub koček Karlovy Vary. My jsme rádi, že přijelo k nám více než 200 kočiček z několika zemí Evropy, namátkové Itálie, Chorvatsko, Dánsko, Holandsko, Německo. Máme tady posuzovatele z Francie, Švýcarska, Polska a České republiky. Na každé mezinárodní výstavě se hodnotí 4 základní kategorie, to znamená uperské exotické, polodlouhosrsté kočky, krátkosrsté kočky.
siamské, orientální, balinéské kočky. Já pro kočky žiju, takže aby byla kočka nejlepší, musí dostávat hlavně dobrou stravu, masíčko, konzervičky, kapsičky, granulky kvalitní, žádný ošizený, a to se potom projeví na srsti. No, základem je samozřejmě genetický základ, musí být výborný. Pak kvalitní krmivo a péče o srst. Snažíme se samozřejmě před výstavou kocůrka krásně vykoupat, aby byl v dobrý přípravě srsti. A od malička se snažíme ho správně natohovat, aby byl zvyklý na výstavní postoj. Porod se nám chválil krásně dlouhý tělo, krásně připravenou srst a krásný výraz kocoura. Na výstavě se hodnotily i takzvané nahé kočky. A proč má toto výjimečné plemeno řadu obdivovatelů? Protože jsou v podstatě úžasný. Nelínají, jsou vlastně takový mazlíci, jako skoro jako pes. Komunikativní, prostě úžasný. Ten, kdo nastívil dnešní výstavu, to znamená nedělní výstavu, tak může být svědkem historického okamžiku. Máme tady 8 thajských kočiček, je to nově uznávané plemeno, zejména jsou to chovatele z Německa a je to velice významná událost mezi chovateli koček. Je to nově uznávané plemeno a jmenuje se to thajská kočka. Rádi bychom představili thajské plemeno. Je to plemeno, které od května 2015 v Rize bylo začleněno do FIFE, zatím jsme v předběžném chovu. Je to plemeno, které je velmi populární, někdy se mu říká kočkopes, protože tato kočka je velmi fixovaná na majitele. Současně je velmi inteligentní, takže třeba od 3. měsíce svého roku začne automaticky aportovat. Je to velmi příjemný mazlíček i z důvodu, že v podstatě nelíná. Karlovarská mezinárodní výstava koček láká i diváky. Letos jich přišla více než 1000. O víkendu přibude v Chebu workoutové cvičiště v Pohoří. Zjišťovali jsme, jaké další sportovní vyžití se ve městě nabízí. Děti z Chebu a okolí mají o víkendu mnoho možností, jak si zasportovat nebo zajímavě strávit volný čas. Kromě velkého areálu na levém břehu Ohře, kde je tréninkový ovál nebo lanové centrum, jim poslouží i hřiště u všech základních škol. A nabídka se teď dále rozšířila. Letos vlastně přibyly dvě hřiště u druhé základní školy, takzvané u americké školy, a potom dopravní hřiště, které tedy nespravuje škola, ale spravuje ho SOVA, Dům dětí a mládeže, které je na Skalce. Obě jsou o víkendu otevřená, jenom se musíte podívat trošku na ten řád, v které hodiny, protože každé to hřiště to může mít trošičku jinak. Dopravní hřiště vybudovalo město za více než 12 milionů korun a probíhat na něm bude dopravní výchova pro všechna školská zařízení ve městě a okolí. Hřiště je nejmodernější a největší v kraji. Kdo by si chtěl vyzkoušet svou fyzickou kondici a sílu, může navštívit workoutové hřiště na pravém břehu Ohře poblíž Vávrovy lávky. To se otevírá v sobotu 2. května, ale nadšenci zde cvičí už od instalace prvků. To není přímo úplně pro děti určené, je to spíše pro velké děti nebo pro dospělé. Režim tam není v podstatě omezen ničím, kromě podmínkami, které jsou na tom pravém břehu Ohře, na té krajinné výstavě. Po 10. hodině se tam, myslím, zamyká ten areál, což je dobře, protože jinak by nám asi dlouho nevydržel. Dosud méně známou atrakcí je provoz městského rybníčku s možností lovení ryb. V Podhradě je městský rybníček, na kterém můžou na základě zvláštní povolenky, kterou vydává městský úřad, ale zadarmo na 2 měsíce, lovit děti do 15 let. Můžete si tam odnést měsíčně 3 ryby, vřele to doporučuji. Jsou tam i lavičky, rybník je teď čerstvě a velmi dobře zarybněn, takže jsou tam i poměrně krásní kapři jsou tam k vidění a můžete si je i vylovit. Rodiče musí být držiteli rybářského povolení a není dovoleno lovit v nočních hodinách. A to byla poslední informace dnešního vysílání. Nové zprávy pro vás budeme připravovat na pondělí 4. května.